Čau, zdraví vás Souky a v dnešním videu si rozebereme herní styl Atletika Madrid. Všichni určitě víte, že Atletico dostává opravdu málo gólů. V této sezóně La Ligy inkasovali pouze 14 gólů z 30 zápasů, což je nejlepší obrana 105 evropských lig. Na druhém místě v tomto žebříčku se nachází Barcelona. Ta ale ve většině zápasů nepustí soupeře příliš k míči, zatímco průměrné držení míče Atletika Madrid je pouze 48%. Simeone díky tomuto hernímu stylu už dokázal vyhrát Evropskou ligu, Super pohár, La Ligu, Copa del Rey a dvakrát se jeho tým dostal do finále Ligy mistrů, kde dvakrát nestačil na Real Madrid. V tomto videu si tedy ukážeme, proč je tato taktika tolik efektivní. Atletico Madrid nastupuje v rozestavení 4-4-2. V defenzivě se ale často Griezmann stahuje a vzniká tak rozestavení 4-4-1-1. Hlavní taktický záměr Simeoneho je zúžit střed hřiště. Všichni čtyři záložníci se pohybují blízko sebe a do tvaru písmene Z, tak aby mezi nimi neprošla přidávka na útočníka soupeře. Obránci se zároveň nestahují hlouběji než na úroveň velkého vápna. Atletico tak nechává volný prostor na kraji hřiště. Tam ale nehrozí takové nebezpečí, protože stopeři si s centrovanými míči dokáží ve většině případů poradit. Atletico ale není ten tým, který by celý zápas jen bránil na své půlce. Atletico totiž vždy čeká buď na špatné zpracování soupeře, nebo přidávku do lajny a v tom momentě celý tým spouští agresivní pressing, do kterého se zapojí oba útočníci a za nimi se nachází jeden střední záložník a všichni se snaží co nejrychleji získat míč. Atletico zároveň presuje hned po ztrátě míče na útočné polovině. Na prvním obrázku můžeme vidět dva hráče Celty Vigo. Hráč u lajny je presovaný levým záložníkem Atletica a musí dát míč na středního záložníka. Ten je ale hned atakovaný třemi hráči Atletica a nezbývá mu nic jiného, než nakopnout míč dopředu. Tady na obrázku můžete vidět obránce soupeře v těžké situaci u lajny a proto je okamžitě zdvojen. Na dalším obrázku hráči Atletica jen nakopli míč do volného prostoru. Stoper Celty Vigo běží směrem k vlastní brance a není to pro něj jednoduchá situace. Costa v tom případě běží za ním a Griezmann k brankáři, aby nemohl míč odkopnout. Kdyby byl obránce Celty z Manchesteru City nebo Barcelony, asi by z tohoto pressingu vyjel, ale takhle mu nezbyde nic jiného, než poslat míč do autu. Pokud se Atletiku nepodaří míč hned získat, stáhnou se opět do rozestavení 4-4-1-1. V tom případě sice nedrží míč, ale soupeř pro ně není nebezpečný, což je pro Simeoneho to nejdůležitější. Další důležitá myšlenka Simeoneho je hned po zisku míče dostat míč co nejrychleji průnikovou přihrávkou na útočníky. V tom momentě je totiž obrana soupeře roztažená a nejvíce zranitelná. A jak Atletico hraje, pokud se dostane na delší dobu k míči? Všichni záložníci se opět pohybují ve středu hřiště, s tím, že Gabi si chodí pro míče do hlouby pole. Lajny tak zůstávají volné pro beky a hráči Atletica často využívají přenesení těžiště hry právě na krajní obránce. Oba krajní obránci se tak pohybují velmi vysoko a krajní záložníci se stahují do středu hřiště. Na pozici středních záložníků nejčastěji nastupuje Gabi a Saul. Často tam je ještě využíván Partey, který je nejvíce bojovný a defenzivnější než Saul. Ten se v tom případě posune na pravou stranu, ale my už víme, že všichni záložníci Atletica jsou víceméně střední. A ti zůstávají v hloubi pole a počítají s případnou ztrátou míče a snaží se zastavit protiútoky soupeře. Střední záložníci vlastně plní stejné úkoly, jako kdyby hráli rozestavení 4-2-3-1. Rozehrádku na krátko od brány využívají pouze v případě, když jsou stopeři volní. Většinou ale volí dlouhý míč na útočníka, který nemusí vyhrát hlavičkový souboj. Pro Atletico je nejdůležitější získat odražený nebo prodloužený míč. Tento tým hraje na své polovině maximálně bezpečně. Radši pošlou dlouhý míč na útočníky, než aby se museli dostat přes pressing soupeře. Nyní se zaměříme na dvojici Griezmann Costa. Francouzský šikovný levák se stahuje do hlouby pole a snaží se tvořit hru společně se záložníky. Diego Costa naopak zůstává na hrotu, dokáže podřet míč a sklepává ho na spoluhráče. Griezmann má tak na hřišti úplnou volnost a musíme říct, že tento hráč je pro ofenzivu týmu naprosto klíčový. Jenom v lize dokázal střelit už 17 gólů a 8 jich připravil. Navíc je to hráč, který si skvěle plní i defenzivní úkoly, hlavně při pressingu. Costa je jediným hráčem, který se nemusí vracet, když soupeř drží míč zhruba na polovině hřiště, ale při zisku míče okamžitě startuje do breakové situace. Všichni víme, jak je pro obránce nepříjemný a svojí rychlostí a zarputilostí může dělat obraně soupeře problémy. Teď vám představím moji ideální sestavu. V bráně bude samozřejmě Oblak, který patří momentálně k nejlepším brankářům současnosti. Dokázal si udržet už 19krát čisté konto a společně s Ter Stegenem má nejlepší statistiky. Oblak je skvělý na brankové čáře. Jeho hra nohou nepatří k nejlepším, ale Atletico příliš rozhodu po zemi nevyužívá. O tom svědčí pouze 6 úspěšných přihrávek za zápas. Ter Stegen si jich připíše za zápas až 20.
Pozici levého beka zaujme Filipe Luis. Tento obránce velmi často podporuje útočnou fázi týmu, když mu Koke výborně uvolňuje levou stranu hřiště. Právě přes levou stranu se snaží Atletico útočit více kvůli tomuto hráči. Momentálně je ale zraněný a na jeho pozici hraje Lukas, který rozhodně není tolik ofenzivní. Filipe Luis se nebojí průniku po lajně a riskantních kombinací, díky kterým vytváří pro spoluhráče šance. Na pravého beka jsem zvolil chorvatského obránce Versailka. Podle statistik už můžete vidět, že není tak ofenzivní jako Filipe Luis. Tento Chorvat je zase lepší v obrané fázi. Svými výkony vyřadil zestavy Juanfrana, který už má to nejlepší za sebou. Mezi jeho silné stránky patří osobní souboje a celkově defenzivní činnost. Horší je práce s míčem a kreativita. Levého stopera zaujme jeden z nejlepších stoperů na světě Diego Godín. Právě on organizuje celou obranu, umí výborně vyhodnotit situaci a při breaku soupeře často akci zastaví i pomocí faulu. U obou stoperů na grafice můžete vidět pro stopery poměrně nízkou úspěšnost přihrávek. Tato statistika potvrzuje to, že Atletico minimálně kombinuje na své polovině a hráči raději hledají dlouhými míči útočníky. Na pravého stopera jsem upřednostil Jiménéze před Savičem. Je ještě mladý a vedle Godína se hodně učí. Ale už teď podává výborné výkony a v budoucnu může převzít roli Godína jak v Atletiku, tak v národním týmu. Nezapojuje se tolik do rozehry akcí jako Godín a má pouze 81% úspěšnost přihrávek. Na druhou stranu vyhraje 58% soubojů, což je více než Godín. Oba dva jsou samozřejmě skvělí hlavičkáři a obráncům soupeře dělají při standardních situacích velké problémy. Koke obsadí pozici levého záložníka. Jak už jsem zmiňoval, často se stahuje do středu, aby uvolnil místo pro levého obránce. Je to velmi kreativní hráč, který dokáže vymyslet dobré podnikové přihrávky a vytváří šance pro spoluhráče. Na levého středního záložníka jsem vybral Saula. Tento mladý hráč může nastupovat i na pravé straně. Tuto variantu bych volil ve velkých zápasech a jeho pozici by v tom případě zabral Partey. V menších zápasech by měl hrát Saul, protože je kreativnější, lepší v práci s míčem i v soubojích jeden na jednoho. Mezi jeho silné stránky patří také střela ze střední vzdálenosti. Druhého středního záložníka obsadí Gabi. Kapitán Atletika je důležitý hlavně při obrané fázi, když se zapojuje do pressingu. Je to obrovský dříč a navíc je výborně takticky vyspělý. Jasně, už není nejmladší, ale pořád je pro hru Atletika velmi důležitý. Gabi se stahuje pro míče do hlouby pole, odkud buď míč posouvá na záložníky před ním, anebo křižními míči hledá krajní obránce ve stranách hřiště. Pravý záložník. Ve velkých zápasech Saul, jinak Korea. Korea je přímočarý hráč, silný v soubojích jeden na jednoho a může nastupovat i na hrotu. Ale po návratu Diego Costy by se tam moc do hry nedostával. Korea je ale schopen i na pravé záloze předvádět kvalitní výkony. Tento hráč se ale nesmí stahovat tolik do středu hřiště jako Koke. Korea by měl držet lineu a svými průniky dělat problémy obraně soupeře. Levého útočníka obsadí nejlepší hráč Atletika Antoine Griezmann. O tomto už jsem v tomto videu mluvil a jak můžete vidět, statistiky potvrzují moje slova. A pravého útočníka bude hrát Diego Costa. Oba dva tvoří velmi nebezpečné útočné duo, které se výborně doplňuje. Simeone postavil tým plný bojovníků, který na hřišti vždy nechají 100%. Tým je navíc výborně organizovaný a všichni hráči přesně vědí, co mají v defenzivě dělat. Nemusí držet míč, ale když ho díky chytrému pressingu získají, jsou pro soupeře velmi nebezpeční. Navíc mají tak vysokou individuální kvalitu v podobě Griezmana, Kokeho, Saula nebo Costy, kteří dokážou využít každé chyby soupeře. Nepředvádí krásný fotbal, ale nejdůležitější je, že tento styl jim přináší úspěchy a já osobně tento tým považuji za favorita na zisk Evropské ligy. Do komentářů mi můžete napsat i váš tip na vítěze této soutěže, případně vaši ideální sestavu. To je pro dnešek všechno. Doufám, že se vám dnešní video líbilo a mějte se. Čau čau. Březnové číslo našeho online časopisu Fotbal netradičně je k dispozici ke stažení a stále zdarma. Najdete v něm také můj článek o Neymarovi a jeho cestě za zlatým míčem. V časopise se také klasicky podíváme na témata, které na YouTube nerozebíráme. Například pohledy na méně známé týmy nebo hráče, pro které na YouTube zkrátka není prostor, ale v časopise je rozebrat můžeme. Dále zde najdete budoucí hvězdu Benjamina Henrikse nebo nového zachránce Sparty, případně ideální sestavu top 5 světových lig.